Everybody feel it, come around with the rhythm, it's a sound. Every feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with the rhythm, it's a sound. Everybody get down when we give it to you. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with round with round. Everybody feel it, come around with round with round. Oh, yeah. Já si jdu dneska zacvičit vršek tady s panem kameramanem a tady s Filipos Grznáris. Jde si zacvičit vršek s mistrem Dršek. Filipe, mám tady pro tebe takový menší dáreček. Teď vzpomínkový tričko z mého posledního zápasu s Robem Pukačem. Tady Matuško, takovýho sympatiáka tam máš na triku. Tady vzadu nějaký loga RPG, TKBC, Červený smog, Pražský rohovník, BC Osa, dluhopis EU. Všichni tam jsou, takže tady máš na pomátku. Jsou sponzoři ty? Ano. Takže přátelé, tady vidíte sponzory tohle z toho, respektive tohohle z toho člověka. A počkej, nikde tam nevidím budový rozhodčí. Budový rozhodčí byli hlavní sponzoři. To není ofiko. Na lidi, takže se nacházíme v RPG gymu. Renegade Prague gymu. Přesně tak, tady je to napsaný, když tak. Tady je to takhle napsané. Tak, jo, a já když neumím číst, tak si to radši přečtěte sami. Protože všechno umíte líp než je. Každopádně dneska tady máme hosta, Matěj Juráčka. A ty tam máš... Matuše, ale no. Nevadí. No počkej, ale jakoby, proč tam máš jakoby Matuš? Ty jsi Protože Slovák, můj nebo? Táta je jako poloviční Slovák, jeho táta je Slovák, já, který vyrůstal na Slovensku, takže já jsem vlastně... Jsme oba poloviční, hele, z nás polovičních Slováků je jeden celý. No. Takže jsem vlastně na půl Slovák, takže mám slovenský jméno Matuš, protože česky je to Matouš, tak Matouš se jim tolik nelíbilo. A Matuš se mi taky Ale Juráček ale není jako úplně ale slovenský vlastně. Juráček je slovenský, jo? To je slovenský příjmení. To je dobrý, tak jsme se krásně sešli. Jinak, dneska nepůjdem sparring, což já teda jsem rád, kort jako v jeho případě jsem rád. Já taky. Protože... Tady nejsou bodový, víš. Dobře. No to je pravda, to by byla jedna moje velká výhoda. Každopádně máš vlastně, má... No teď mi řekni, co máš s tím kolenem. Hele, prosím tě, já jsem byl teďkonc, chodím můj agent Jirka Miller, mě dohodil k doktorovi, který mi opravil vlastně koleno, udělal mi před 5 lety v operaci. No a to koleno se musí udržovat. Já jsem včera byl jakoby na výživový injekci a mám mít kolínko jako v klidu, nemám s ním dělat žádný ne kolagenová, kolagenová výživa. Já si prdě. Já to řeknu normálně odevřeně, já proti sypání nic nemám, ale já se toho bojím prostě. Já jsem takový ale, jako čisťák, jako... takže nechci s tím bojím se posunout. Já s tím souhlasím, jako paní se jak se dopadl, ty vole. Takže myslím, že pohodl. Děkuju. Ale každopádně dneska pojedeme nějakou silovku, protože vlastně máš teď jakoby silovou přípravu v fůzovkách. Máš vlastně jak dlouho po zápase? Teď konc pár dní. To je, no ani až 14 dní? Ne, týden. Týden, víc, no. Teď to bylo včera to byl týden. Jo, no, se bylo před Silvestrem den. Aha. No, takže má silovou přípravu, já mám silovou přípravu celoročně. Takže prostě jdu ukázat Filipovi, jak se správně cvičí, jak se ten bezpůsob. Tak, to jsem přesně chtěl teďko říct, že tady mám konečně trenéra, na slovo za týho, vole, nebo jak se tomu říká, prostě zkušenýho a jde mi ukázat, jak mám cvičit. Pojďme se na to podívat. We'll be right back.
No, a jsem levák. Jsem levák, jakože píšu levou. Podle toho, jaký máš guard, prostě přední je vždycky slabší. Chod jakoby v rameni, protože ho máš jakoby víc vyházený. Pojď Filipe, chci tě nestrapnit zarečit. To jsem si právě bám, ty. Ale jako děkuju, že mi zatím šetříš. Ne, jako jde dobře, myslím si, že tam je jako potenciál. Jaký máš názor na to, že by boxeři neměli cvičit rameno? Já jakoby mám svoji trenérku atletu, který naprosto důvěřuju a ta ví, co mám, co moje tělo může a nemůže. Myslím si, že je to tak jako individuální u každého, že nejde jako říct, že ten může ramena nebo ne, protože je ranec různých názorů, spousta těch trenérů se spolu hádají co a jak, místo toho, aby se sešli a třeba si řekli, co a jak nejlepší a obohatili by se všichni. Takže vůbec nevím, jestli je dobrý, jakože, jestli má boxer jezdit cviky na ramena nebo nemá. Jako myslím si, že nějaká ta síla je tam vždycky jako důležitá, takže mě třeba osobně, já jsem do nějakých 20 let jako necvičil vůbec, jenom jsem prostě boxoval a posilovnu jsem vůbec neznal. A je prostě pravda, že potom, co jsem začal dělat nějaký silový tréninky a začal jsem se tomu i trošku věnovat, tak to šlo prostě nahoru a ta síla je jako důležitá, jako, takže... Mimochodem, jak třeba jsem mal nejlepší zkušenost já, tak normálně bude silový trénink, no a pak to vyházím, pak se prostě uvolní trošku. Ale to zase úplně nevím, protože já jsem jako slyšel takovou, no jsem se bavil ještě dřív s trenérem, s Filipem Vávrou, který vlastně dělal v KTSO, a on říkal, kluci, když jdete cvičit, tak radši dopoledne běžte boxovat a odpoledne běžte cvičit, protože když zacvičíš, tak ty svaly se nafouknou, jsou v nějaký tenzi, a pak když jedeš jako vyházet, tak ty svalový vlákínka tam praskají. Ale samozřejmě, nevím, co je na tom pravda, pravdy. Ale to vlastně potom ještě zefektivní ten trénink. Hele, jako, jo, nechci efektivně... říkat, jestli je to dobře nebo špatně, ale dává mi to logiku, že když něco jako zacvičíš, že jako něco pozvedáš a pak najednou tam máš jít... To jo. Tak se ti to prostě a může dojít k nějaký jako nějakému zranění potom. Vzhledem zranění samozřejmě je to bez debaty. Jo. Na druhou stranu to jakoby zefektivní ten trénink a uvolníš se. Jo, takže samozřejmě nesmíš, ale jde o to hlavně, nejít vlastně pod tím silovým tréninku fakt třeba pytel nějaký ostrý nebo takhle. Jo, když se vyválí, když se vyházíš, tak jako dopon. No, tak ty vole. Jo, takže to, každopádně, jo, a důležitá věc, co chtěl říct, tak speciálně právě boxeři, kteří netrénují jakoby silově, tak jsou náchylnější ke zranění. Jo, to je taky jedna z věcí, jo, že... Vykloubení ramena prostě a takovýhle pičoviny. Proč takže. Chodím třeba na silovku jako k atletě a tak, takže jasně nějakou tu sílu tam splníme, ale polovinu toho silového tréninku zaměřujem na nějaký kompenzační cvičení, abych byl ready a vydržel jsem to všechno. No, ty vole. A to je i na záda tohleto? Ale trošku tam samozřejmě berou, to je jasný. Mm-hmm. Ale zadní ramena. Mm-hmm. No a ty mezilopatkují tam. Jo. Má je bradou. Jo. Chci tomu začít? Ale začni. A máš tady bedinku, nechceš ty? Já se vždycky nechám bojebat, vole, vždycky jdu jako první, vole, a pak, vole, není tam ten hec, rozumíš? Tak počkej, já jo? Když teda všichni jako to máš... Vole, to je frem, chceš tam taky berínku, no? Ale já si tu berínku budem dát, to se nevadí, já jsem trošku větší, no, tak... Větší ne, vyšší, vole. Vyšší, omlouvám se. A co nejvíc, prostě? Jo, tempo je ty chceš. Nejsi tak vysoko, to mám jistě. To je spravedlý. Počítáš? Počítáš? Pojď. Vyměst to trošku. Yes.
20. Ty vole. Kolik udělal nejvíc vlastně, Gregu? No ty vole, vždycky. No jo, ale jako myslím, z hostů. To nevím, ty vole. Ty vole, Malachuch udělal mraky, vole. S ním silnej, malej skřet. To jo, ale zase máš jen dvakrát tolik, co ty vole. To ne, když bude lepší. Pojď, 20, 21, 22, 23. Stačí, vole, budu to úplně hrotit. Filipe. Já nejsem jako ten, vole. Jsi se tak rád soutěžil. Já už jsem hodně nemohl, teda. Everybody in the park, park, park. Je sobě na střední jako břicho, budu držet nahoru, podám, půjdeš dolů zase takhle 20, pak půjdeme, že si budeme vedle sebe a budeme se to podávat. Hop, hop, ty si to, já počkám, hop, hop, zase jo. 20. A pak prohodíme strany a zase druhá strana, ať zase namůžeme tu druhou. Takovou serii. Jo, jak fajn, no. Za hlavu, to je vonča. To máme na boxu takovýho týpka, ne? Já chodím k Míťovi Soukupovi a on má vždycky úterý čtvrtek ráno 7.45 Sokole, má jako partičku starších chlapků, ne? A chodí tam týpek, který už jako vypadá mladě samozřejmě, ale už jako už je starší. Tak jsem si říkal, to jako profík, vždycky na břicho musím natřít dědek, co tam vždycky dělá s tím břichem, vždycky chcípá. Přesně tyhle ty medici jim balí, víš, takový ty starý duklácký cviky, to nás vždycky zničí a tam chcíplej. No, co třeba, tak by si zhodnotil svůj poslední výkon v tom zápase? Byl jsi spokojený nebo? Ale jakože spokojený jsem nebyl, protože se mi tam nepovedly věci, které jsem jako měl natrénovaný. Některé věci se povedly, ale nepovedly se pak ty finální věci, které jsem tam jako chtěl dělat. No. Takže z toho jako cítím jako ne zklamání, jako spíš takovou jako motivaci, jakože příštím zápase vím, že už to tam klapne, protože půl cesty jsem si toho splnil, jako dojít si tam k tomu to udělat, to jsem si splnil, akorát pak ten finální jako výsledek jsem tam jako nedotáhl, takže vím, že teď mi zbývá dodělat ten finální jako tu finální část toho a jak to dodělám, tak budu spokojený a bude to jako padat, takže se na to jako těším a ano, pak mi to dalo jako motivaci jakože makat, že třeba po primérově jsem byl úplně vyřízený, protože byla dlouhá příprava, všechno a byl jsem fakt unavený a teďkonc už prostě neuplnul ani týden a už jsem se ve fitku a příští týden už jako samozřejmě zvolna. Ne úplně na 100%, ale začínám už zase jako trénovat a zase se začínám dávat do procesu, no. Takže tak. A teď musím prozvonit pana Filipa Grznára, protože nemůžu najít svůj mobilní telefon. Našel jsi ho? Tak nemusím, tak půl. Pane Filipe, mám to takovou otázku. Není blbý sám sebe nosit na tričku? Já si myslím, že vůbec ne, ty vole. Protože, víte, proč mě, abych to není blbý? Ne, proč? Protože jako koho tam chceš mít lepšího. Tak pojďme, klapka a jdeme kamera, klapka. Robit seriózní rozhovor. No tak to nevím. Ale první otázka. Co ti budou mít rozhodčí? Ne, hele. Ne, já ti na to odpovím jako... Nemusíš seriózně. Jenom těm rozhodčím. Proč by mi dával
anglický rozhodčí by nadržoval mě a ne Robovi Pukačovi. Já teda jako nevím o tom, že bych mu jako dával peníze nebo že bych ho platil. Třeba měl slovenskou babičku. Nevím, ale prostě tyhle ty chlapy, kteří to dělají, tak jsou největší profici ve svém oboru. A oni vědějí, jsou to týpci, kteří byli různě v zahraničí školení, jsou to fakt jako borci ve svém oboru. Takže to je otázka, co ty rozhodčí, to spíš jako na ně se lidi mají ptát, jako proč mi to dali, a já si myslím, že oni by neměli jako důvod někomu nadržovat nebo přidržovat, no, prostě to tak jako bylo, to, že to byl jako vyrovnaný zápas a že to nebyla jako, šmelc, že co chtějí lidi vidět, mlácení hlava, nehlava, no, tak sešli se prostě dva inteligentní fajtři, který na to šli jako takticky. A tohle z toho vzniklo, prostě tomu sportu to jako patří, ve fotbale taky občas nějaký tým vyhraje 1-0 a moc se jako neděje. Takže, hlavně prostě to je úplně normální, prostě, co se tam odehrálo je úplně normální šach, prostě vyrovnaný fight, tak to může dát prostě komukoliv a nikdy nemůže říct ani píču, tečka u toho. Co zase jako zbytečně tak obhodat, prostě jako co chceš ty vole víc do prdele, ty vole, rozumíš? Tak. Ten Matuš tam, mám pro vás výborný tričko. Jo, přesně. Hele, takže to je asi jako k rozhočím. Já sám, jakoby, kdybych měl v hlavě to, že jsem prohrál ten zápas, tak řeknu rovnou po zápase do mikrofonu, že hele, sorry, to jsem měl prohrát, ale já jsem to jako v hlavě neměl. A tečka, tím bych prostě jako asi uzavřel kapitolu rozhodčí. Lidi mají právo napsat svůj názor na sociální sítě, já jim ho neberu. Trošku mi jako přijde jako zvláštní, že někdo má tu potřebu třeba psát mý přítelkyni nějaký ošklivý věci a tak. To mě jako přijde, co mě přijde, hele, psalý jako... Puzovole, hele, ty, já jsem ani tu jméno, já to nečtu, to je první věc, jako já se tím jako nezabývám. Já jediný, čím se zabývám, tak to, že si vyslechnu svý trenéry, svý blízký okolí, co si o tom myslí, a z toho se nějak odrážím. A co jako říkají nějaký jako lidi, to mě jako putná. Ale aby někdo psal mý holce, že musel vykouřit všechny tři rozhodčí, aby mi to dali, to je jako, sorry, ale to je jako pod úroveň. Ale zaplať pán Bůh, já i jako Tonička neklesnem na úroveň těch lidí a ním jako nebudem odpovídat nějak. Nebo... To je dost, jo. Asi... Ne, každopádně, ty vás to spolknu. No to je jedno, v každém případě, mimochodem to zase zeptal, tak propadl, jo, bylo jasno. Aby jsme zavadili o vás, vy mrdance, který prostě máte debilní keci prostě. A ti mají lidi. Ale, jo, tak, no, ale hlavně ty idioté, pamatuj si, že ty co nejvíc zejtuješ, tak ty nás živíš, nebo aspoň mě. Já zaplať pán Bůh, jsem živý jako sportem. Ale logicky, proč si myslíš, že od začátku těm lidem nadávám? Aby prostě reagovali. Aby reagovali. A tím, že reagují, tak prostě, že tam jde sledovanost, prostě, jo, čím máš víc komentů pod videem, tak samozřejmě to stoupá tohle video, že jo, co se týče vlastně toto video nabízeno víc lidem a tak dále, tak dále. Takže já je prostě štengruju, aby mě o to víc sledovali, prostě, ne? A my to furt nechápu. A oni ti jdou na ruku. No je to banda idiotů, vždyť se na něj podívej, ty vole, podívej se na něj, ty vole. Já třeba konkrétně tohle beru tak, že já se fakt věnuju sportu, jo. Čistě sportu, a zaplať pán Bůh, jsou tady lidi, kteří to taky tak vidějí a pomáhají mi s tím, abych se mohl věnovat jenom sportu a nemusel jsem řešit nějaké takovéto věci. Tak to je super. To tě závidím. Každopádně, teď mám takové ty úplně obecné věci, protože mě se věnuje spousta lidí, kteří třeba jenom cvičí, že jo? Mm-hmm. Tak jak dlouho se věnuješ sportu? Jak jsi začínal, jaký byly tvý začátky a kam to směřuješ? Hele, tak já jsem začal někdy ve 13 letech, kdy jsem začal dělat kung fu, čínský styl Shaolin. To prdele keca. No ne, tak protože když jsem byl já kluk, tak mě je 27. Jo. Jo, a tenkrát ty doby, to letělo, no. Tenkrát nebyly, no letělo, spíš ono jako nebylo moc jako co jiného, protože nebyly žádný Instagramy, nebyly Facebooky. A 13letý kluk se neměl jak dozvědět, kde je nějaký MMA, kde je nějaký Thai box. Ta reklama tomu nebyla tak, takže já jsem na to šel od lesa, u nás na škole byl kroužek kung fu, tak jsem se tam přihlásil, tam byl čínský mistr a jako zaplať pán Bůh, čínský mistr Číňan, prostě, který mě učil. Pak jsem přešel vlastně k ním do Wushu centra, kde vlastně měli oddíly, kroužky, nebo
roušky. Prostě kung fu má několik různých stylů, máš tam Shaolin, no, což jsou takový ty, že jo, jak cvičejí ty stoletý Číňani, prostě proto se dožívají tak dlouho, protože jo, prostě oni si jedou tyhle ty svý sestavy. Pak tam máš Shaolin, Tai Chi, to je to, jak cvičejí uchodci a tak, ale cvičejí to i jako mladý, prostě jak cvičejí. Pak máš Shaolin, to máš různě, tam se učí styčí, s mečem a různý tak jako, taky jako nádherný sport, když vidíš, jak oni jako kopou a co dokážou, tak je to nádherný. A pak máš sandu a na to jsem přišel vlastně, jak jsem to hned zjistil, že něco takového existuje, tak na to jsem hned přišel a to je čínský kickbox. To je vlastně hodně třeba Píňák od nás, Petr Píno Ondruš v tom měl hodně zápasů tady a je to jako, je to něco jako kickbox, akorát tam... Jakoby čínský box nebo čínský kickbox. Jo. No a pak už to na to... jsem slyšel ještě jako... No a pak už na to navazovali další, najednou jsem se dozvěděl, že v SK byl hostivář, tam jsem vlastně začínal s kickboxem u Richarda Gonzora a Jana Hrsiny u Ojfika, tam jsem vlastně začal kickbox. No a pak vlastně já jsem chodil na Slávy fandit a vždycky se mi líbili jako chuligáni a tak. No. A měli jsme naši jako takovou jako hvězdu Pavla Bechtolda a ten tenkrát chodil do Pentagymu, tak mi ho tam řekl. Takže já jsem nadšeně začal dělat všechno. No. A když už toho chviličku zůstanem, ty jsi dělal, tak chodil ke chuligánům? Jo. Tak to se ví. To je naprosto pořádku, hele, dneska vlastně skoro každý do zápasu v oktagonu, ty vole. Ale to zase s tebou jako nesouhlasím, když se koukneš jako na ty starší, tak jo, ale když se koukneš na ty mladý kluky, ta úplně nejnovější generace, jako je Jakub Tichota, Petr Gabal a tyhle ty, nebo Bledá a tak, tak to jsou fakt vyloženě jako lidi, kteří přišli jenom ze sportu. Ale to je právě tou dobou, že tenkrát prostě, když jsi se chtěl v úvozovkách zápasit, tak jsi šel na luku s chuligánem. No, jako tenkrát vlastně ani jakoby, já když jsem s tím jako začínal, tak původně jsem se chtěl jako umět dobře jenom prát na té louce. A ten sport jakoby jsem nevěděl, že bude takhle jako, až takhle jako dobrý. Vždycky jsem jako si říkal, že bylo fajn zápasit, ale nenapadlo mě, že to nikdy bude na takovýhle úrovni, jako je dneska. Okay, no a kam to směřuješ? Ale no tak cíle jsou samozřejmě ty největší, jako teď jsem tady v oktagonu, tady se mi daří, takže aby se dařilo co nejdál dál. No a samozřejmě můj jako dětský sen, tak jsem se dozvěděl, že prostě UFC, to je jako si myslím liga mistrů a liga všeho. A tam když už se jako dostaneš, tak prostě to tam do konce života máš, takže to je jako můj sen. To je vlastně jakoby... Jako když se dostaje... To je fotbal a liga mistrů. No, nebo olympiáda, nebo prostě vlastně tak. OK. Kolikrát v týdnu trénuješ normálně v přípravě na zápas? Ale já tak jednou týdně zajdu jako do solárka. Jednou týdně si jdu zacvičit, no, ta pohoda. Ne, dvakrát do toho solárka. Ne, za solárka je to vidět. Ale to je různý. Tak třeba teď, jak nemám před zápasem, tak trénuji jednou denně. Od pondělí do soboty, v neděli si dávám volno a to je jenom takový jako udržovací, no a samozřejmě, když je jako příprava, tak jsou tam dvoufázové tréninky, ale dneska už vím, že nemůžu každý trénink dávat prostě 100% bomby, protože bych to tělo zničil, takže se snažím jednou denně jet, já nevím, třeba nějakou sílu nebo něco a jednou denně prostě pořádný naplno trénink, nebo třeba mám ráno technický trénink BJJ, že se učíme techniky a tak, prostě nějak rozválím nebo nějak jenom jako zlehka operu a večer jdu naplno na trénink Thai boxu nebo něco takového, nebo třeba kompletní nějaké sparingy nebo tak. Takže vlastně, když tak sečtu, tak do toho týdne dám tak 10-11 tréninků. Hele, ty jsi právě zmiňoval při tom tréninku, když jsme cvičili, že jsi teď hodně, jakoby, nebo poslední leta, že jsi hodně začal dávat tu silovku. Pojď nám ještě jednou zopakovat, co ti to jakoby přineslo, respektive proč jsi to začal dělat a jaký z toho máš pocit, efekt a podobně. Tak ten prvotní, když jsem vlastně začal, tak jsme chtěli, abych zesílil. A to samozřejmě, když začneš jako cvičit, že z ničeho nic prostě nejenom začneš jako něco dělat, tak jako zesílíš. Takže teď to zesílení úplně není
to hlavní, jako ta alfa omega, proč to dělám, ale třeba hodně trenérky, atlety, co chodíme k atletě Krausový, tak tam i hodně jedeme různý kompenzační cvičení, aby to moje tělo drželo, takže je to zároveň, abych zesílil a zároveň i zdynamičtěl, abych byl rychlejší, ale taky hlavně, abych prostě jako to moje tělo vydrželo zdraví a vydrželo ty tréninkové dávky, co mám, takže je to i nějaký zdravotní, jako zdravotní důvod, proč to dělám. Okay. Ale začne s těma otázkama. Gregu, hodně jako otázku, než ty. Vždávali všechny dobře, nebo si je připravíš? Pokrém na nějaké otázky. Koukni, jaké tam máš vysvět. Ale já jsem dával, že pak dám ten live stream, takže oni se lidi se budou ptát potom tam. Jo, a já budu tahat. Ale možná nám tady kouknu do žádostí o zprávy, ale... Hele, jelikož nejsem tak zajímavý, tak mě se nikdo na nic neptal. Já tam taky to nemám. Ale počkej, můžu se prosím zeptat, co je to za proceduru? Jo, to já jsem včera dával na Instagram video, jak mi píchá vlastně pan doktor tu kolegenovou. Já se selek, ty vole. jak to dokončit, ty vole. A tohle to je prosím pěkně procedura, protože mám po operaci kolene. A to koleno se snažíme udržovat, aby bylo prostě dobře vyživované, takže je to taková klubní výživa, aby mi to koleno drželo. Takže teď po zápasu jsme to tam šoupli, aby to mělo. A teď ještě za 3 týdny před další přípravou mě vlastně čeká další jako injekce toho a do toho samozřejmě ještě mám různý regenerační cvičení a tak. Takže je to zdravotní efekt, aby to koleno drželo dobře. Co to máš ty? Hele, já tady mám. Hele, od bratra Slováka, proč se fightery nezaměrují věc na klasické silové tréninky, ale robí ty moderné tréninky a podobné věci. Já nevím, jaký moderní tréninky, ale hele, prakticky o tom jsme tady mluvili, to jsme jako vyvrátili. Já si myslím spíš třeba, že třeba před mým zápasem s Robem Pukačem hodně mluvili o tom, že Robert Pukač jede hodně nějaký cviky s gumičkama a jo, tak. Jo. Je to přesně ten důvod, o čem jsme se bavili, že prostě ty naše těla dostávají v té přípravě strašný záhul a my musíme udělat nějaké kompenzační cvičení pro to, takže většina těch cviků, co se jede s nějakýma gumičkama a takhle, tak jsou přesně ty kompenzační cviky, aby ty naše těla držely. Ale jinak jedete vlastně klasický silový cviky, že prostě dřepy, mrtvý tahy, přemístění nadhozy, prostě klasika, schyby, kliky, prostě. To je furt stejný. Prostě já bych chtěl zdůraznit, aby jednou protože tuto otázka prostě byla zodpovězená. Prostě ten silový trénink patří do všech sportů. Tečka prostě. Šachy ne? Šachy taky. Ty vole Gasparov, ty vole cvičel. Jo, cvičel. Jo, ale oni to mají spíš jakoby na koncentraci, podle víš, že se prokrvujou víc a tak dál. Ale Garry Gasparov, nejznámější, jako byl český, se chtěl říct, nejznámější světový vole šachista, normálně cvičil ve fitku. Takže no takhle, protože tam spíš jako v dnešní době se dá říct, kdo ve fitku dneska necvičí. To je tak masový sport, nebo on tady není sport, ale je to tak masový druh pohybu, nebo... Tak jsou lidi, kteří nechodí do fitka. Jo. Třeba čtou, chodí se jako jo, třeba chodí. No, jako ale... Ale takhle, hele, ještě jinak. Najdi mi člověka, který v životě nebyl ve fitku. Těch je fakt málo. Já si myslím, že jo. Nějaký lidi jsou. Jo, ale tak jsou to výjimky, že jo. Nevím si, že to je třeba jen 20% populace, možná ani ne. To ani ne, to ani nebude. Se nechci hádat, že to zase tak jakoby rozšířený repertoár. A ještě nemám. Jinak, ukaž mi sportovce, který nikdy nebyl. Tak to asi. Tak, takže je to prostě, neříkám, že je nutný, ale je to důležitý. To máme dál. Tak. Co je tvůj životní cíl? Už jsme tady tak nějak probrali. Hele, to je sportovní. Jako lidi, co je tvůj životní cíl? Lidi musí rozdělovat jako, že to jsou ty sportovní cíle a pak ty životní. A můj životní cíl je být jako správný chlap. Jakože samozřejmě nikdo není jako dokonalej, ale jsem vychoval mě Rostě Osička, a další prostě persony, David Vyvážel tady u nás, a to jsou všechno takový jako správný chlapy, který říkají, jsou féroví, říkají pravdu, říkají, jak věci jsou. K životu, ty vole, já začal naplňovat tvůj životní cíl. K životu taky, takže asi být správný jako člověk si myslím, no. To je ty vole, ale pozor, jako já teď mi to jakoby šrotuje v hlavě a to je strašně dobrý, vole.
To je strašně dobrý. Je to těžký. Je, no je, ne, ne, jako by za prvý je to těžký a za druhý mi to dává větší smysl, ale někdo řekne, já chci, vole, být úspěšný podnikatel, vole, já chci být, ty vole, nebo já třeba, já chci být prezident třeba. Jo. Jo, chci a budu. A... a jo, ale jako už to kdo má malý cíl, ale tuhle z toho mi dává strašný smysl, protože vlastně ty může být čímkoliv, ale zároveň může být vlastně ten správný chlap, že? Čili jednak je to diplomatická odpověď. Ahoj. Jednak je to diplomatická odpověď a jednak se mi to prostě hrozně líbí, protože být správný chlap, vole, rozumíš, někdo chce mít, vole, 10 dětí, že jo, třeba, že jo, aby mohl pobírat dávky, třeba, a podobně. Se postarat, to není žádná svinda. No, tak o to jsou tady ty dávky, že jo. Ale, prostě, ty vole, to je greja, to se mi strašně líbí. Lidi! Tohle z toho o tom přemýšlejte trošičku, jo? Já vím, že jste Češi a nejdete do hloubky, ale tady Češi, opravdu... Češi, zároveň se všichni. Jo, mají na to vůbec. Jo. Se na ně podívej, ty vole. Největší prdel, jak vždycky já s někým natáčím, ne? A teďko do těch lidí jedu, vole. A každý ten host... To máš rád? Já to rád. Já prostě... Já koukám, že ti to dělá. Jo, ale fakt je ten, že... Jsi žádavej typ? Jako, že ne. To jako já spíš ustoupím nebo takhle. Já mám trošku problémy, dělám na to s mým mentálním koučem, s Radkem Ševčíkem, mám trošku problémy jako se stekem, že se jako jsem takový cholerik, ale to není jako, že bych jako někoho mlátil nebo tak, ale že vybouchnu. A přitom se nehádám rád za lidma. Já jsem úplně v klidu, ty vole! Ale víš, jakože, takže se na tom třeba snažím jako já pracovat. Hele, já třeba poslední léta jsem jakoby hodně se vyklidnil. Jo? No tak ono na videích to vidí, že na začátku jsem byl úplně psycho, ty vole, teďko jsem úplně zlatý. Hele, já se pamatuju, na základce jsme na tvý videa koukali všichni. Ale mě tím hodně v tom hodně vychoval ten sport, prostě to je máčko. Prostě jenom nějakou dobu to dělám. Jo, neříkám, že dobře, ale prostě dělám. A hodně mě to jako vyklidnilo. Prostě. Protože se vytlučeš a to, hele. Co tam mám dál? Plamínek. Plamínek. Máme stejný účes, prej. Jo? Víceméně akorát, že jste Češi dolů a já nahoru a mě už to padá. Já mám obou dělají kouty. Tak já mám účest na CDčku. Jo, takhle. Tak, počkej, hele. Wow. Jdi do prdele, ty to nechci vědět. Počkej, jo. Není to. Ne. Tak já dám něco. Kolik zápasů by si třeba chtěl ještě stihnout tenhle rok? Za rok 2020. No, kolik bys tenhle rok chtěl ještě stihnout zápasů? Já si myslím, že když to jako všechno půjde jak má a Bůh dá a zdraví podrží, tak bych jako 3-4 zápasy bych za rok chtěl dát. No. To jako takový můj jako... To by bylo fajn, protože myslím si, že za tenhle rok, jako co jsem jako přišel do OKTAGONu, tak jsem vlastně stihnul jako by 4, když to je vlastně jako rok a měsíc, tak jsem vlastně dal jako 4 zápasy, tak si myslím, že by to bylo jako fajn. A samozřejmě mi jasné, že to bude jako daleko těžší, protože ty soupeři jsou těžší a těžší, už mě taky docela znají, vědějí ten můj styl, takže musím přijít i s něčím novým. Takže to nebude jako žádná legrace, ale těším se na to, no. Těším se na ty nový výzvy. Co by tě přimělo přestoupit do jiné organizace? Hele, nic. Třeba protože, do RFA. Spíš takhle měla zní ta otázka. Hele, nic, protože já mám tady smlouvu s OKTAGONem. Podal jsem si ruku s nima a pro mě jako první dohoda platí, druhá leze z gatí, takže a ta třetí neplatí, takže já se určuju ty jedné dohody, takhle jsme se dohodli a takhle to jako je, ale samozřejmě jsem rád, že je tady i jiná organizace a že je tady větší prostor pro jiný zápasníky zápasy a doufám, že to pojede, aby těch možností pro spoustu kluků, protože je tady i spousta nadějných mladých lidí, tak aby tady byla větší. Prosím tě, můžu tě poprosit, myslíš, že bys mohl chvíli stínovat? Tady jenom jeden ten rozhovor, omlouvám se, že kulečku, to... Kulečku, kulečku, dík. Takže tak. Tak, já jsem se chtěl zeptat, to mě zajímalo. Vy v té smlouvě s OKTAGONem, ty si ji předpokládám, že jo? Mm-hmm. Jaký jsou tam sankce za to, když utečeš, vole, bez rozvázání smlouvy? Jako sankce tam jsou. Ale no, to asi nemůžeš říkat, ale jsou tam. Ne, jsou tam, ale popravdě jakoby já jsem to ani jako nečet, protože
Já když se s někým jako dohodnu a podám si s ním ruku, tak to je pro mě jako to hlavní. Takže... Já třeba co se týče tuhle kauze jako takový, že jo, tak jsem jako nestranný, ale jsem hrozně rád, že prostě vzniká konkurence. Jo, pro tak on celkově prostě, že tím pádem se vlastně zvýší úroveň všech těch organizací celkově i vlastně OKTAGONu, že bude tlačený nějakou konkurencí jít vejš, takže pro všechny minimálně zápasníky i pro ty lidi, co to sledujou, jedině dobře prostě. Prostě konkurenční prostředí vždycky prostě celý ten sport táhl do plusu. Hlavně si taky další věc, když jsem na fanouška MMA, pro kterýho to musí být slast, že prostě každý skoro po víkend bude nějaký gala večer. Jo, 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 prostě přesně. To je super pro ty lidi, že mají prostě tu možnost sledovat tak. Nemusí čekat vždycky jeden měsíc na jo, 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 jo. Máš tam ještě něco, Gregu? Je třeba ještě nějaká jiná organizace, v které by se rád zápasil než UFC? Tak jako ve světě je spousta superových organizací, třeba teď můj kámoš Míra Broš měl zápas na KSV, kde udělal skvělý zápas, vlastně remizoval tam s Polákem a remizovat venku, prostě to už jako o něčem svědčí, udělal skvělý zápas. A co jsem se bavil s mým trenérem Richardem Andršem, tak říká, hele, tam ti fakt prostě přeju, aby ses to jako zažil tam zápasy, protože to jsou prostě zážitky na celý život, takže když bude jako možnost někde takhle venku si dát zápas na hezký gale, tak jako určitě jo, když proto to děláme, proto aby jsme měli, na tohle budeme vzpomínat celý život, že to jsme se jako bavili a jsou to vlastně zážitky do konce života. I teď, jak jsem měl gala večer vlastně s Robem Pukačem v Brně, kde vlastně bylo v Bobby 1000 lidí, tak to bylo skvělý, jako skvělá atmosféra. Lidi se přeřvávali, chvíli řvali Robo, chvíli řvali Matuš. Jo, jo, jo. Tak a to prostě na to člověk jako bude se vzpomínat do konce života. To prostě. Já každopádně začala za mě to KSBčko, třeba KSBčko hodně líbí. Jo, prostě je to takový, je to zase úplně jiný než UFC prostě. Jsou tam jiní fighteři, celkově je to prostě úplně jako jiný svět a je to perfektní kontrast sledovat ty organizace. Jo, prostě. Určitě, jakoby z KSV spousta kluků znám. Ty dokonce i já měl vole normálně nabídku z KSV. Jo. Takže to tenkrát nějak nedopadlo, protože to nějak nepodepsal soupeř a pak vlastně přišla ta první vlna korony a všechno kluči. Ale ty vole, mohl jsem být jeden z prvních, ty vole. To by byl strašný paradox, ty vole, tady spousta špičkových fighterů a první skoro by tam byl Grznár. A první byl Píňák. Píňák měl a ten tam tenkrát udělal výborný zápas s Khalidovem. Jo. To bylo jako legendární fight. Já mám poslední otázku ještě, pak už bych to uzavřel, máme skoro 30 minut. Okay. Jaký máš názor na zápasy youtuberů a tady tohle, protože ty jsi takový zapřísáhlý sportovec. Jako můj názor, já jsem vám to řekl, jako vy to znáte, já celý život zápasím, prostě mám rané zápasy v amatérech na různých oblastních kolech, prošel jsem si fakt úplně od těch nejnižších lig až tady po tu naší jako špičku oktagonu a opravdu jsem si to vydobil, takže jsem si ty gala večery zasloužil. A pro mě to, že někdo prostě umí jako hezky zpívat a je známý, tak to pro mě není jako ta zásluha toho, že si zaslouží být na takovýhle gale. Yeah, yeah. Třeba chlap jako ty, který to dělá, má to rád, to jako beru, ale nepřijde mi, proč já jako fanoušek tohohle sportu bych se měl jít jako na tohle jako koukat. No, jasně. Víš, jako já nemám nic proti jako tomu, že chci zápasit, že tohle, že jako každý chce si ten sport užít, ale nemyslím si, že by si zasloužil po tvý sportovní minulosti, protože tam taková jako není, být na takovémhle gala večeru. Ale zase má to pak jako druhou stránku věci a to prostě jako ta dnešní doba je, ať se mi to líbí nebo není, tak lidi to zajímá a ten náš sport se dostává ještě do širšího povědomí díky těmhle zápasům. A nese to peníze celkově, jako by to... Jo, takže pomůže tomu sportu. Takže v tomhletom jako vidím ten plus. To, že třeba s těma penězma, jak říkáš, myslím si, že to úplně jako, nevím, jestli to pomůže tomu sportu, pomůže to třeba tobě, že si tím jako dobře vyděláš, anebo to pomůže těm organizátorům, úplně nevím, že by to pomohlo třeba, že ty peníze, které jako vyděláte, by třeba šly na amatérskou reprezentaci nebo takhle, to jako to asi ne. Jo, takže úplně nevím, jestli to jako finančně může pomoct tomu sportu, ale určitě. Co pomůže, tak to pomůže, že to přitáhne ty lidi. A oni, když uvidí tvůj zápas na gala večer, kuknou, že Grznár, to chceme všichni vidět,
No tak tam ale pak třeba uvidějí našeho Lukaje, který zápasil na M Fighter. A i když třeba prohrál, tak si řeknou, tyjo, to je borec, ten udělal dobrý zápas. To se mi líbí a budou ho chtít vidět dál. Takže v tomhletom směru si myslím, že to pomůže a že to třeba zviditelní i zápasníky, který nemají takovej PR rozsah, no, jako ty, nebo nemají si takový zkušenosti. Takže v tomhletom zase je to jako dobrý. Dobré, a já se chci zeptat poslední úplně věc. Mm-hmm. Chváda. Čím se živíš vlastně? Z čeho žiješ? Tak já jsem vždycky tam každého toho paťa, protože to lidi hodně zajímá. Když jsem začínal, tak jsem se živil jako vyhazovač a jako soukromý trenér. Protože jsem trénoval lidi a teď zaplať pambu. Prostě ta doba nám opravdu jako fightroom přeje a já mám sponzory, jako jsou dluhopisy EU, Jirku Millera, který mi pomáhá prostě ze vším, ať už s doktorama, nebo že mi i dá nějaké finance na zápasy. Pak se tady objevili lidi, kteří tomu sportu chtějí pomoct, takže u nás tady Max, který pomáhá našemu gymu, pan Procházka z Varu, který podporuje třeba Davida Kozmu a teď i pomohl mně. Takže neskutečně si vážím toho, že jsou tady takový lidi, díky kterým vlastně já se můžu věnovat jenom tomu sportu a nemusím řešit nic jiného. No a samozřejmě občas tam mám nějaký, dělám reklamu na žvejkací tabáky, takže Fedras mi dávají, takže úplně superový, takže od těch dostávám nějaký penízky a tak, takže se to tak nějak sečte. Není to, že bych měl miliardy na účtu, to ne, ale dokážu se uživit, dokážu prostě si nakoupit jídlo, zaplatit nájem, odjet na soustředění do Polska, postarat se o svý přítelkyni a mít bezstarostný život a zaplať pambu, to takhle je, já se to naprosto užívám a děkuju moc všem lidem, kteří mi takhle pomáhají. Tak jste to slyšeli a my normálně musíme mluvit. Ty musíš mít ty hejtry. Jo, přesně. Mě živíte vy. Dobrý. Mějte se, děkuju za rozhovor. Dar.